banda dobrovolníků, která se sešla jednou u stolu v práci a domluvila se, že by mohli podpořit Movember a udělat něco pro dobrou věc. Dali jsme hlavy dohromady a začali jsme s přípravou běhu, protože jsme věděli, že nic takového v České republice ještě není. A takhle vznikla ta myšlenka, to znamená z nula informací, s nulovým kontem jsme začali organizovat celý běh a vlastně vy jste nám tady pomohli to zrealizovat tím, že jste se zaregistrovali, vy jste nám pomohli přispět do nadačního fondu Muži proti rakovině finanční částkou na osvětu právě téhle nemoci. Takže vám děkujeme, protože nejsme profesionálové a věříme, že se nám takhle to podaří s tímhle zázemím připravit i na příští ročník. Já jsem přišel podpořit akci Movember, protože to je vynikající akce, která má humor, pomáhá, což je skvělá věc a ještě se u toho lidi zapotějí, zasportujou si a bylo mi velkou ctí, že jsem mohl tento rok první ročník běhu Movember, Run Movember, odstartovat právě já a doufám, že za rok se uvidíme zase v hojném počtu a s lepším počasím.